zima. Není. My teda, že bychom zkusili takové trošku hecování publika. Prosím vás, nehlučte, jo? Koncert není žádný holubník. Hecování publika, víš? Že jsme to prubli, jo? My jsme to tak viděli na festivalech i větších právě u zahraničních umělců. Já si právě připravím. To je takový, to poznáte. To je, to znáte určitě, budete vědět, co máte dělat. No, zkus, to, oni vždycky takhle jako... My jsme to odkoukali, jo, to slavnější, větší a lepší kapel, to jo, a je to zhruba tohle toho. Jste tady! Samozřejmě, to je spíš řečnická otázka, jo, my vás vidíme, že tady jste. To není jako, že my jsme, jo, ale to se tak jenom, jo, a na to se váže další dotaz. Přesně! Ten právě už není tak jednoznačný, to je super. Tak řečnická otázka. Bavíte se? Jo? Protože, že jestli jste tady, to vidíme vlastně, ale jestli se bavíte, to už nemusí být kolikrát tak zřejmé, takže je právě lepší se přeptat. Jo. Ano, a dost bylo mluveného slova. Dámy a pánové, následující píseň je jiná než předchozí. Pardon, nezlobte se, no to se samozřejmě nechudá.